Čus, já vás zdravím u další epizody ze série Zavěkalý Crysis 3, konkrétně u 20. a mám dojem, že i posledního dílu my jsme skončili. Tady je proti nám přímo sám prostě ten Alpha Sev, ten hlavní hnusný cápek prostě, kterýho jsme tady celou hru hledali. Tak teď se s ním konečně setkáváme. A jo, dobře. Už jsem asi po 20. hebnul. Já nevím, jak prostě na něj. Takhle možná rychle hacknout kanon. Takhle, já mu to budu stavit chvíličku takhle do těch očí, nebo co on to tam má. Tak. On po mně teďko jakože bude střílet, jo? Takhle bych mu tam mohl nasolit. Protože já jsem pořád takový insane, že takhle zadostím určitě. Jo, a teď je dobrý, on tam má něco jako zoubky, to je fakt jak velký červ rotační. Výborně. Tak, málo energie. Teď už nejsme nesmrtelní. Tak, takhle tady uděláme tohle. Tady si je označíme krásně. Tak. Mám dojem, že tohle stou. Tak to jsou vedle. Já si tohle vyměním. Ježišmarja, mám pozdě. Takhle. Takhle za tohle. To je z multiplayeru, tohle to znám. Takhle. Na to aspoň trošku pomůže, jako. Já tady fakt nevím, tady je fakt těžký jako něco. Tamhle spuštění hackování, výborně. On mě vidí, ne? Hele, já musím pro ten kanon. To pro tohleto. Ne. Bože. On tady prtá prostě. Tak. Jak se mu říká? Bořek. Tak, výborně. Dochází munice, no you don't say. A co já si mám dělat? Takhle, tak, výborně. To je úplně boss fight tohleto. No, co jiného by to bylo, když bojujeme s bossem, že? Hele, teď jsem ho mohl dostat, že? Teď jsem ho mohl dostat. Očekává se nápor. No you don't say. Kde jsou lodi? Tady. Tady. Jana! Já sakra nemám to? Jak se tomu říká? Já jsem úplně zapomněl, jak se tomu říká. Použijete předmět? Jo takhle, ono je tady tohle, děláte si srandu? To si děláte jako double srandu? Oni mi tady nabídnou úžasný traktor, nebo co to... To si děláš srandu. Tak, tohle si to vylepšíme. Tak. Vedle. Tak, dáme to nahekujem. Tak ať se to taky užije. Tak, klidně takhle. No, teď zase červík, super. Ale to už je po několikátý. Já nevím ani, kolik jsem začal. Výborně. Byl jsem rudý teďko. Jste strašný. Teď 99 toho nám nechal.
Tak. Takhle nahackujem tohle zase. Oni jako jsou hackční, ale... Takhle, takhle sundáme určitě. Dokaz mu nechce dělat, že brde. Tak. Jo, řev. Tak, řev. Tak, já bych tady asi byl opatrnější. Oujojo! Pane bože! To je zruda fakt. Dochází mu nechci, já si srandu. Jako... Pryč, pryč, běž pryč! Kritická odhodlání zdraví! Blíží se úder. A jako, co já s tím mám sakra dělat? Blíží se úder, pohodá, že jo, nemám, no dobrý, mám náboje. Teď už jo, ale až teď. Si vymýšlí teďko. Když řeknu, že nemám náboje, tak on řekne, tak mi přidá teda, abych jako neřekl. Co je tady zase, co tady po mně střílí? Tady mu se schovám do šutrů. Ježišmarja. Žádné granáty. Tak, tady si to vezmeme. Tady nic, výborně. Tady mu to takhle našijeme krásně. Tak, užij si to. Víte co, já mám nápad. Nejdřív spustit tady ten turet, nebo jak se mu říká. Takhle. Tak a... A potom tady zdrav, potom je novém poli, protože jako jiný řešení nemám inteligentní, fakt. On je silný, tohle to prostě nejde. Očekává se... On má ty tři klepeta, že jo? A on když nebude moc roztačit všechny tři, tak je v háji. Proč nás prostě, já nevím, jakou on má taktiku, jo, ale já se asi blbou, protože... Mine. Tak, já budu takhle, se schovám jak srap někam, ale jako mě nic jiného nezbývá. Nechám své turety, já tě sundaj. Takhle. Tak a oni to myslím zničí, nebo neměli by to zničit. Tak, tady taky spustili nechování. Já to nemám náboje nebo co? Mám, výborně. Takhle. Jsou nějaký silný, bez munice, fajn. A jako kde já mám zjít v munici? Bože, já vím, že to je určitě lehký, ale... Mám energie, no you don't say. Tak já si schovám tady, aby to nebylo plný, aby to na mě nekolo... Jde do mě, ježišmarja! Tak, takhle... Kdy mám běžet? Tak, takhle to do mě začne kolit tady ze stran, výborně. Dochází munice, co já s tím? Tak, výborně, nemám munici, málo energie. Je nejhorší, co si člověk může představit. Takhle po něm můžu.
klapat jakože. Klapat těžko. Když on sklape po mně, ale. Můžeme to tak definovat. Takhle tady. Jak přibližujete se k cíli? Já se nechci přibližovat k cíli. Tady jsou lidi. Jo takhle, to nejsou lidi, to jsou ty jeho ty, který můžeme zničit. Výborně. Výborně, výborně, výborně. Takhle. Takhle. Kritická úroveň zdraví. Co já mám dělat teďko? Teď mi řekněte, co mám dělat. Ježíš, mě teď došla munice. Ne, výborně. Chci jaký kontrolní bod okamžitě. No, tohle to musí být kontrolní bod přece. Už má jenom jednu klapetu, nebo co to je? Hele, nějaký v obličí se mi tam zjevuje. Ježíš, já jsem úplně horkej. Teda, víte co? If you know what I mean. I'm not like you. Kontrolní bod. Děkuju. No, já si myslel, že teda horší. Let me show you the power of my penis. Kudy? Kde je on? Tamhle jsou nějaký. Jo, tamhle jsou cápce a cápkyně. Tady aktivace. Tamhle druhá aktivace. Tak, výborně tady situace, to klidně takhle. Jo, tamhle je nějaký ten kosr. Jako chápete, kosí, tak je to kosr. Tak teď to nepoužívám, na to kašlu. Tak, já si vezmu luk a možná si do ní vezmu i ty. Tyhle sty. A možná i tyhle sty. Neříkejte, že hebnu za tu dobu. On fakt hebnu. Fajn, dobře. Ježišmarja, co si děje? Jo, dobře, teď to chápu. Ne, nechápu. Tak, minomet. Ten by měl víc 100 nábojů. Tak, teď ať si to prostě klidně to. Tady máte své zbraně, který proti nám používal. Blíží se úder, blíží se úder, blíží se úder. Máme zase málo nábojů. Ono to nestřílí jako blízko, to není jak brokovnice. Jo, ještě že to máme tak. Malý lag. Teda. No, prostě. Extra, nějaký extra napájení. Tak, a teď proti němu, teď prostě nemá šanci. Teď jsme neporožitelní úplně. We are so insane. Levý shift, stabilizujeme zbraň a stabilizuju zbraň. Já dělám, co můžu a nejde to. Tak, teď mu to musíme dostat, poslední šapadlo má. Nemá, už ne. Tak, výborně. Zase nás táhá nahoru. Jo, a teď zase mezerník, málo energie, ubírá nám život. Ano, a určitě taky ty hlášky typu, nejsme jako on, jsme jiní, jsme lepší. Jo, a teď určitě v Gatovaru po něm skočí. Aha, tak to po něm asi neskočíme. Teď jde se ty vize do toho, kdo chce vize. Kdyby mě zajímalo, co udělám. A po něm skočí, ne? Jo a teď jde chytne za to, ne nějak ho poškodí úplně strašně. Ne. Michael? Co tady teďko dělá Michael? This one's for Raptors, you son of a bitch. Oh, tyjo. Teď tu bude úplně nějaká extra exploze. Ani jsem nemusel mířit. Wow.
všichni roboti najednou září. To by bylo najednou zlata, co? Ježiš, tady někdo vlevo je nějaký Terminator. Ne, není. To je napínavé. Ježíš, tak kopáme do šutrů prostě a teď nebo zavřeme pitomu helikoptéru, nebo co to je. No tyjo, toho dostáváme. When they came to me with the nanosuit, I sacrificed Lawrence Barnes, the man I was, to become Prophet. Maybe the greatest tactical combat machine the world has ever known. Just following orders. Is it even human? You might as well be a fucking machine. But when you've sacrificed everything you had to become a perfect, cold, hard, logical machine, and that machine fails, what happens then? Netuším. Já vůbec netuším. Nepouštěj ty známky! Vstoupíme do hry. No! The nanites in your suit are free. They can transform into anything, any form imaginable. Archangel. Total orbital annihilation. Medický autobus. Oh, jo, to byl jump. To je úplně nějaký epický průlet. Co pak tu máme? To je taky od těch selů. Já si nemůžu hýbat. To je takhle. Já se nemůžu hýbat. Pohni se, bože! Já mačkám. Teď. Teď to vyšlo úplně... Úplně největší střelba. BOOM! Střelba. A teď to bude úplně maximální destrukce. Chlazení. You don't say. Jo, teď je už velká scénka.
Až tak, jo. To je velký pomal jak naše planeta. Ježíš, kde on to tam lítá? Pozor na šutr, valí se tam kus silnice. Hoříme? Atmosféra. To schoříme, než doletíme na zem, tohle to vůbec nemá. Podle mě, že... Oh, dobře, tak jsme neschořili. Fajn, fajn, dobře, dobře, sorry. Le appartement. Dobře, tak jsme bo... Cože? Bosí? Co to je za cápka? To jsme my? Ježišmarja, fuj! Ah! To jsme my celou dobu tohle? Tenhle? Jo, my jsme ten Lorenz, jasně. Ale co teď děláme tady, to je jako přítomnost, nebo budoucnost, nebo minulost, nebo... To jsme fakt my? First week of boot camp. They taught us a lesson. A good soldier knows there's only one thing he can rely on when the chips are down. Not his cutting edge intel. Not his state-of-the-art equipment, not his top-of-the-line weapon, just himself. Martin Jester. It took me a long time to remember that. For now, the war is over. No. I made mistakes. Tak to byl teda realistický hod, fakt. After all, I'm only human. My name is Lawrence Barnes. Jak to? Dík nemá nanosud. Tak přežil to, nebo? No to se neboj. No hele, tak tady máme autory, já to na chvilku, já nevím, jestli bych to teďko měl stopovat, já potom, aby nám zase nenapsali, že shoda obsahu. Já vám každopádně děkuji za shodnutí tohoto dílu, pro vás, kteří se sledovali všechny díly, tak samozřejmě za sledování všech dílů, pokud ne, tak se vraťte na začátek a začněte to sledovat znova. Ne, dělám si srandu, ale you know what I mean. A tak, takže... Uslyšíme se určitě u nějakých příštích dalších let's playů, mám dojem, mám plánu si myslím buď Tomb Raider, teďko má víc ten Bioshock Infinite, nebo jak se to jmenuje, docela dost her. Takže mám co dělat, aby jsem se jako na tom nějak podíval, ale určitě budou vycházet další série multiplayeru, takže se nezapomeňte dívat. Samozřejmě vyjde i finální vysvětlování příběhu a tak. Takže hele, tam fakt je ten Tim Stieber. No to je jedno. Já vám děkuji za shodnutí, pokud se vám toto video i celá série líbila, nezapomeňte dát palec nahoru a mou palec nahoru. Nezapomeňte třeba mě dát, víte co, odběr, pokud se vám toto video líbilo. No a já se s vámi loučím a uslyšíme se u příštího videa, takže čus!